Hanna Rogulič, Norské děti. Dramatický příběh ženy, o které stát rozhodl, že nesmí být matkou. Jana Sikorová je obyčejná ženská, která dělá věci intuitivně. Je to cestovatelka, v Norsku se usadila kvůli kráse té země a dalším důvodům. Její partner je Švéd. Jana Sikorová je cestovatelka takové té nižší sociální třídy. Ženská, která si prostě na cestách vydělává na živobytí, sbírá jehody, živí se jako servírka, i když má vystudovanou zdravotnickou školu. Nechtěla zůstat v Česku, chtěla cestovat a tam taky poznala svého partnera a spolu se rozhodli, že budou žít oba v cizině. Pro něho Norsko je cizina stejně jako pro ní. Jana Sikorová se rozešla s tím partnerem a byla prostě... potřebovala pauzu. A v té pauze udělala několik chyb. Všimla si norská sociální služba a nedala jí šanci k její smůle ty chyby napravit a uvědomit si je. Ona prostě nezareagovala rychle. Tak pochybuju, že by kdy Barnevern, aby jsme zkráceně říkali té norské sociální službě, zasahoval úplně bezdůvodně, bez ničeho, jen tak. To samozřejmě neexistuje. Vždycky nějaké důvody jsou, ale jde o tu míru těch důvodů. A její případ reprezentuje všechny ty ostatní případy, kdy je to pro nás strašně jemný. Ty důvody jsou strašně jemný. Jde o nějaké psychické týrání, o nějaké náznaky fyzického týrání, které nejsou dostatečně potvrzeny. Jde o to, že Jana Sikorová špatně reagovala ve styku s úřady. Spoustu malých, drobných detailů, který ty detaily tomu úřadu dávají celkový obraz. A oni vyhodnotí, že děti v téhle rodině můžou dojít k psychické újmě. Nikdo netvrdí, že někdo, komu vezmou děti, je dokonalý. Vždycky tam něco je. Ale ona je takový případ, že my, aspoň já jako autor, jí fandím. Já jí říkám, dejte jí ještě šanci. Jenomže jakmile se systém rozběhne a jakmile určitá rozhodnutí padnou, tak šance se zmenšují. A ona dostane ty šance, ona neví, že to ty šance jsou. Ona to nerozpozná, ona prostě je pořád cizinka. Sama ženská tam zůstala a snaží se zorientovat, jak se dá a upíná se na detaily, místo aby řešila celek. To jí přibouchne ty dveře a potom už je ta ulička hrozně úzká. Není to střet dvou kultur, je to střet člověka a úřadu. A každý z nich má jiný pohled na svět, jenže úřad má na své straně moc. To znamená, že jeho pohled na svět je jaksi víc slyšen než její. Cesta do školky oklikou přes most trvala 50 minut. Svítilo slunce. Šikmé severní slunce přicházejícího léta. Od Sundfjordnu až do Indíru jela přímo proti němu. Propalovalo jí oči. Když zastavila na parkovišti před školkou a zhasla motor, zdálo se jí, že zhasla sama. Jela jsem zbytečně. Zaplašila tu myšlenku, která ji táhla dolů, která ji kovala k sedadlu a zakazovala ruce, aby otevřela dveře. Stiskla rty, rázně vystoupila a šla si pro dceru do školky. Tuve Ryd nebyla zvyklá, aby rodiče zvonili tak naléhavě. Ale chápala, že někdo může mít naspěch. Byla ochotna vyjít tomu spěchu vstříc a zrychlila krok, když šla otevřít. Stiskla kliku a rozbušilo se jí srdce. Vám neříkali, paní Sikorová, že Nikola je... Proč v ní ta žena vyvolává strach? Tuve sjela pohledem k jejím rukám. Jistě, má je stisknuté v pěst. Bez děky couvla, ani si neuvědomila, že se přitom trochu schoulila. Kde je Nikola? Odvedli ji Barnevern. Co tam dělá? Proč ji odvedli? Učitelka se ještě víc přikrčila. Tentokrát si svůj pohyb uvědomila a tak záda okamžitě napřímila. Musíte mluvit s nimi. Víte, kde sídlí? Kdo ji odvedl? My máme povinnost předat dítě na Barnevern, pokud je v ohrožení. Nikola v žádném ohrožení nebyla. Kdo ji odvedl? Paní... Učitelka se soustředila na to, aby nedala najevo strach. Nezbyla jí už kapacita, aby z paměti vydolovala jméno té nové sociální pracovnice. Line Nilsson to nebyla. Jak se jmenuje? Taková mladá s copem. Vy dáte moje dítě cizím lidem a nevíte komu? Byl to Barnevern, paní Sikorová.
Měli akutvetak. Žena přešla do svého jazyka. Tyverud se zdálo, že jí proklíná. Jděte do prdele s tím vaším akutvetak. Odcházela. Pan Jensen, který si přijel pro syna, právě vystupoval z auta a snažil se vstřebat co nejvíc z toho, co viděl. Pohled na něj Tyve sklidnil. Vzpomněla si. Jmenovala se Savesen. Ingrid Savesen. Ale paní Sýkorová se neotočila. Nereagovala na pozdrav pana Jensena. Doufala, že nespatřil vlhko v jejich očích. Nastartovala a prudce zasouvala. Jenže kam teď? Domů nepojede, ne, v žádném případě. Jana mechanicky řadila, brzdila a přidávala plyn. Nakoupit? Na kafe? Do oběd? Co je to za blbosti? Ona nemá volný víkend. Projížděla centrem Indiru, kolem obecního úřadu, kde měl svou kancelář i Barnverne. Třeba tam jsou její holky. Zastavila, vystoupila. No ano, kde jinde by byly. Určitě si je ta kráva nevzala domů. Ta zrovna by se dala vyrušit od televize nebo internetu a flašky vína. Hodila jim tam spacák, z krabice vysypala pár hraček a dobrou noc. Kdyby něco, ochrání vás vrátný. Hlavně, že nejste u matky. Jana přidala do kroku, aby si děti odvedla. Prudce se opřela do vchodových dveří. Ale ty jen skleněně zařinčely. Byly pevně zavřené a v kukani vrátného byla tma. Pomalu se otočila. Byla přesvědčená, že teď ji zastřelí. Už na ně míří laser. Je nepřítel lidu. Všichni vidí, jak selhává. Nejprve jí vzali děti a nyní řinčí dveřmi zavřeného úřadu. Nechceme tady takovou. Naštěstí těch pár lidí, kteří zabloudili v pozdní odpoledne do centra Indiru, jí nevěnovalo pozornost. Ale měli by. Měli by se probudit, měli by jí pomoct, vyhlásit pátrání, hledat její děti. Loudala se zvolna k autu. Jak to, že jde? Že klade jednu nohu před druhou? Že její ruce stále patří k tělu? Proč na ní není nic poznat? Jak to, že neexploduje? Ano, měla by způsobit zemětřesení. Nebo aspoň rozbít výlohy. Nebo začít ječet. Zvedla hlavu a nadechla se. Ale ječet nezačala. Místo toho sedla do auta a odjela. Já jsem do toho Norska jela 2krát. Mluvila jsem s lidmi, kterým se podobné případy staly. A tenhle příběh, o kterém norské děti jsou, je v podstatě kompilátem opravdu reálných příběhů, reálných zkušeností, které se staly. Já jsem Češka a mnohem z nás se vžiju do Jany Sýkorové, Češky, žijící v Norsku, kterou opustil muž, než do nějaké Norky, kterou by, dejme tomu, opustil muž. Těch variant, jak se člověk dostane do téhle podobné situace, je samozřejmě hrozně moc. Tohle je jenom jeden případ. Já jsem chtěla napsat knížku, která je čtivá a napínavá, protože tohle je existenciální příběh. Ani nemusíte mít děti, abyste si dokázali představit, co to s vámi udělá, když jednou se o někoho staráte a pak přijde úřad a už tam toho člověka nemáte. To je jako prostě náhlá smrt, ale zároveň to není smrt. Zároveň ty děti tam jsou. To znamená, že je to příběh, který přes to obrovský drama, který v něm je, dává velkou naději do budoucna na tu možnost znovu sjednocení, znovu setkání. A ta hrdinka to ví. Advokátka nemohla přijet dřív než hodinu před naplánovanou schůzkou s Barnvernem. Jana si myslela, že by přijet mohla, ale nechtělo se jí. Možná to bylo dobře. Poslala jí na mail orientační ceník úkonu a Janě se protočily panenky. Za 1 hodinu si účtovala tolik, kolik Jana vydělala za 2 víkendové směny. Víkendové, neobyčejné. Advokátka byla českého původu, ale narodila se už tady, československým emigrantům. Uměla obstojně česky a Jana ocenila, že si nemusí namáhat hlavu a mořit se s angličtinou. Když jim donesli kávu, začala advokátka opakovat fakta. Ale v detailech se pletla a tak Jana převzala iniciativu a celý případ jí odvykládala. Opravdu máte s Barnvernem zkušenosti?
Žena byla zhruba stejně stará jako Jana. Možná taky mladší, ale vrstva make-upu a kostýmek ji posunuli do nejasné věkové skupiny mezi 30 a 55 lety. Nebojte se, paní Sýkorová. Mám víc jak 5 let praxe. Co navrhujete? Poslechneme si, co má Barneverne na srdci a budeme reagovat. Půjdeme? Jana si zkontrolovala mobil. Opravdu, musí jí jít. Ingrid Savison jako obvykle nabídla možnost obsloužit se u automatu s kávou, ale obě ženy odmítly. Savison otevřela svou složku, advokátka vytáhla malý tablet a Jana si olesklou desku stolu opřela před loktí. Paní Sýkorová, paní doktorko, předseda krajské komise a tak schválil, začala sociální pracovnice. Naše podezření je závažné, podali jsme podnět na policii pro fyzické týrání. Budou to vyšetřovat. Kdy uvidím děti? Přerušila je Jana a naklonila se přes stůl k Ingrid Savison. Sociální pracovnice zaváhala jen vteřinu, pak klidně zalistovala v papírech a odpověděla. Termín setkání jsme určili na pondělí. Proti odebrání se můžete odvolat. Obrátila se opět na advokátku. To uděláme, ale potřebujeme znát přesné důvody akutního odebrání. Předpokládám, že vám vaše klientka předala naše odůvodnění. Ano, dala, ale kde jsou děti teď? Skočila jim do řeči Jana. Jsou u pěstounů. Jejich adresu vám bohužel nemůžu sdělit. Janě se zatočila hlava. U pěstounů? Co tam dělají? Vždyť mají rodiče, mají ji. Nechápu, co se děje. Já svoje děti miluju. O tom nepochybuji, paní Sýkorová. Policie si vás předvolá a vyslechne vás. Budete se moct vyjádřit. Moje klientka samozřejmě podá vysvětlení, ale v odvolání se budeme vyjadřovat také směrem k vašemu zásahu. Můžete mi říct, zda své informace o klientčině pochybení čerpáte z nějakého oznámení? Ano, máme na klientku oznámení z více zdrojů. Příslušné informace jsme předali policii, ale my sami jsme situaci vyhodnotili jako kritickou. Nikoho neviníme, jen chráníme děti. Jana si vzpomněla na rozhovor s Ivanem. Měl pravdu, udal jí. Jak se sakra řekne udání v angličtině? Kdo to napsal? Zeptala se nakonec rychle, aby jí nikdo neskočil do řeči. Nestihla ovládnout svůj hlas, třásl se. Oznamovatel může zůstat v anonymitě, pokud si to přeje. Silva nedávno spadla ze schodů, měla na tváři modřinu. O tohle vám jde? Co vám řekla? My jsme děti zatím nevyslýchali. Už jsou z domu víc jak týden a nevědí proč? Čekáme na psychologa. Týden? Hlas se nejen třásl, ale také nabyl na síle a důrazu. Advokátka zasáhla v uklidňujícím tónu. Musí to být specialista na dětskou psychologii, paní Sýkorová. Nebojte se. Barneverne má bohaté zkušenosti s podobnými případy. Jsou na to přesná pravidla. Janě stuhl obličej. Sociální služba si vždycky všimne něčeho, když se něco děje. Snaží se všímat si přes děti, právě přes sousedy, přes učitele a podobně. Kde se něco děje, kde je nějaká krize. A krize je v rodině, která se buď rozpadá, manželé jdou proti sobě, nebo je tam nějaký náhlý úmrtí, nebo finanční problémy. Prostě krize. Ale já zase říkám, krize prostě patří k životu. A ty děti mají být její součástí. A to je velmi odlišně interpretováno v Norsku, kde děti mají být co nejvíc chráněny od zla. A tím zlem tady míním nejenom samozřejmě fyzicky, psychicky týrání, to je jasně absolutní tabu. Tím zlem oni myslí právě problémy, které mají dospělí. O nich by děti neměly vědět. A jakmile o nich ví a reflektují to, reagují na to, tak se může stát, že si vás všimnou. Jana Sýkorová se nechovala ideálně ke svým dětem, ale na druhé straně ten trest, že o děti přišla, je prostě příliš. Jako kdyby na jedné straně byla chybující Jana Sýkorová a na druhé straně nějací dokonalí pěstouni, kteří nikdy nechybují, kteří jsou vždycky dokonalí k dětem. To přece nemůže být pravda, to každý ví, i když jsou trénovaní.
Takže úplně jednoduše je to nespravedlivý. Jak se sociální služba postavila k matce, jako je Jana Sýkorová, vnímám jako nespravedlnost. A taky to pro mě byla hrdinka, která dostala možnost se sebou něco udělat a jako zvítězit velkým zápasem svého života. Norské děti jsou drama, protože je to napínavý, jde o hodně, jde o děti. Budou s matkou nebo nebudou s matkou? To je ta základní otázka. Advokátka ani nečekala, až jim objednávku přinesou a spustila. Jano, ty věty z toho posudku jsou strašně obecné. Oni něco mají a my nevíme co. Něco, co přesvědčilo předsedu. A já to potřebuju vědět. Já to taky potřebuju vědět. Vy mě tady vyslýcháte, jako byste byla u nich. Na tom setkání jste se taky moc nepředvedla. Vybrala jsem si vás, protože jsem doufala, že budete znát norský systém a zároveň mě pochopíte. Jste Češka, víte, co myslím. Kvůli tomu vás platím, a ne málo. A vy mi tady říkáte, že můžete něco udělat až u té komise, až si pozvete svědky. To mám být do té doby bez holek? Advokátka nepatrně pohnula hlavou, obličej však zůstával beze změny. Paní Sýkorová, naučte se jedno. Norové jsou klidní, nemají rádi zvýšený hlas, berou si to osobně. Myslím, že právě váš temperament vedl k nesprávným závěrům. Až půjdete na policii a k psychologovi, nikdy se nerozčilujte. Hlavně klid a věřím, že do 2 týdnů máte holky zpátky. Klid? Když mi vzali děcka? Musíte se ovládat. A vy z nich musíte dostat ta udání. Ať začerní jména. Přece mám právo vědět, z čeho mě obvinují. Ty dokumenty nám nedají, paní Sýkorová. Ani v soudním řízení nemáte možnost nahlížet do spisu, dokud se neukončí vyšetřování. A tohle není soudní řízení, což je ještě horší, obávám se. Jen jestli na to těch vašich víc jak 5 let praxe bude stačit. Jana neměla chuť koukat dál do vyžehleného obličeje. Vypila na jeden lok svůj předražený likér a pohledem zachytila číšníka. Než jim přinesl účet, každé zvlášť, pár minut seděli v tichu. Pár placených minut. Venku před kavárnou se obě zastavili. Slunce se už docela probudilo a dlouhý rukáv začal příliš hřát. Advokátka na rozdíl od Jany vypadala optimisticky. Mám s vámi jít v pondělí na tu schůzku s dětmi? Sundala si sako a odhalila tak ramena. Na jednom měla malé černobílé tetování. K tomu snad nepotřebuju právníka. Navíc bych se nedoplatila. Právnička věcně přikývla, nabídla Janě ruku a ta zrazeně přijala. Místo pomoci si zaplatila moralizování. 4 víkendové směny byly v čudu. Ta norská sociální služba, ten barnevern, se setkává s tím, že když odebírá děti, tak děti odmítají. Jenomže oni mají svoje postupy, proč je potřeba nejdřív zlomit ten odpor, aby mohli vlastně ty děti zachránit. A to bohužel se děje opravdu i u týraných dětí, že nechtějí od těch svých trýznitelů pryč. Takže bohužel to není zas tak důležité, jestli děti chtějí zůstat u rodičů, anebo jít do nového neznámého prostředí. Je celkem normální, že děti chtějí zůstat tam, kde to znají. A nechtějí jít do školy, školky. Většina dětí se bojí. Když ví, kdo ví, kdy se vrátí. Když ví, že se vrátí, tak ta důvěra tam samozřejmě je. Vyjít ven do světa a vrátit se. Ale tohle jsou situace, kdy děti odchází a neví, kdy se vrátí. A právě proto třeba v té knížce musí zaznít velká lež ze strany té pracovnice Barnevernu. Slibuju ti, jestli se mnou půjdeš, že se k mamince vrátíš. Možná, že to nebyla lež, možná, že ona v té chvíli nevěděla, jak to bude. Ale postupem času se z toho stala velká lež. Dítě odešlo a svou matku vlastně už nikdy nekontrolovaně nevidělo. Vždycky to bylo pod dohledem. Základní otázka je, jestli budou s ní, protože oni s ní chtějí být. Důležité je, že to není vymyšlený, že nefandím Janě Sýkorové, protože je to Češka. Důležité je, že inspirací jsou norské případy, to znamená, že za mnou stojí lidi, kteří jsou ochotní mluvit na veřejnosti, vydat svoje jméno se svým příběhem, kteří jsou Norové a mají podobnou zkušenost.
Já to rozhodně nevnímám nějak nacionálně a jestliže někdo to na to nabalí, tak budu bránit tu realitu, kterou reflektuju v té knížce. Nakladatelství Větrné mlýny uvádí knihu Hany Rogulič Norské děti. Dramatický příběh ženy, o které stát rozhodl, že nesmí být matkou.